čip není, začíná. Takže dneska už 800 sacharidů na odlet. Za chvilku nám to letí. No, a půl hodiny vyrážíme letiště. Takže jsme v Itálii, konečně jsme v Miláně. A jdeme trénovat. Takže si dáme agres samozřejmě. Trošku jsme měli problém s ubytováním, že jsme nemohli otevřít dveře. Ale naštěstí díky Emě. Díky Emě za fotoaparátem. Jsme to zvládli. Takže dáme agres. Dělám si kaši. Mám si tam ještě sůl. Sůl je to? Sůl. Dej si taky sůl. Přitlač. Bojí se potit dneska. Já se teda budu potit toho. Mám si sůl do kaše, ještě to rozmíchám. A jdeme na ramena. Ty jsem se asi zlomila. Leze to, plní se to, tak už je dobrý. Je to na správné cestě. Bojím. Dotáhnou do konce a na pohyb. A boj.
jsem měl vejce, 5 vajec a 30 gramů racio. Tady mám 100 gramů rýžové krupice s bananem. Tady už máme připravené lososy na vaření. Vajíčka. Jirka jede vajíčka. Jirka má keto dietu. Keto. Ty 3 kruasány, co jsem sežral, tam nebudou. Teď jako, jo, ke kávy. Jo. Takže to byly sacharidy, no tak sacharidy doplněné. Sacharidy doplněné. Vajíčka ti v kavárně neudělají. Jo, no. Kůře ty. A ještě rýže. Mikrovlnka trošku zesraná, ale to je bohužel normální, když se vaří rýže v mikrovlnce takto. Ale jde to. Když nevíte jak, tak miska, jednou tolik vody co rýže, zakrytá lízem a nějakých 17 minut naplno do mikrovlnky. Takže jdeme na trénink. Připravím si Amino Free, ještě vlasáčky. Letos vlastně na... Teda letos, teďka vlastně naposledy před závodama. Ne letos, ale teď před závodama. Ať si to pěkně dovolím rovnou. Teď musím sypat tam. Dneska jdeme do jiného fitka. Dneska snad budeme moc pozovat ve fitku. Nebo určitě budeme moc pozovat. Jdeme do fitka, kde chodí všichni ostatní. I Regan, i Blazing. A tam už by to mělo většinou cajk. Amino Free. Si to všude plno. Těsně vedle. A ještě sůl. Jo. Tak. Solím pořád naplno. Pořád hodně soli, hodně vody, hodně jídla dneska. Dneska 1000 až 1000. Nevím, otazník. 1000 až 1000 moc sacharidů. Prostě co tam vejde, mám uvařené 1000, takže si uvařuju jako takovou tu hranici, co bych chtěl dosáhnout a uvidíme, jak to půjde dál. Rinox, samozřejmě, ještě sebou, já mám po cestě a citrulin si dám při tréninku ještě. A víte co, já si dám 3, protože to je hodně vody. Tak si dám 3 Amino Free. Takže já dávám normálně víc, tady 6,7 gramů vlastně, no já dávám víc. Já dávám od Berky a od Berka je víc. Takže dám 3. Aby toho bylo víc. Takže mi to chutná. A jdeme na to. Yes. Jdeme makat. Našli konečně to pořádné fitko. Dáme si Rainox a jdeme to. Máš za sebou pěkný auto. To byla naše dnešní to Porsche. Jízda. Tak let's go. Tady to dáte? Thank you.
druhou solárku. Posing room. Yeah, posing room. Yes. Perfect. All good? Good work. I was not feeling it. Thank you so much. Thank you. David Truck, boy. Takový chcem v Olympii. Přáníme to, víš, tady zkoušíme stroj. A máme od každé partie dva cviky. Po třech sériích, po 10-12 opakování. A jenom to tak prokevit, ať se dá zase směr těm zapadným momentům, které to mají. Pozovat.
Oh yeah. Tak uvidíme, jestli to bude dobré světlo. Jen vyzkoušet. Tak, mám po tréninku. Tak ono pošlem, pošlem sachar dvě. Tak ono pošlem, tak ono pošlem. Kluci nastarili do místnosti. Ten rozvíjel metruko. A metruko, metruko. A i nám přinesli větra. Jakou vlastní se nás starý? I nám ukázali vlastně lepší světlo, než pozovací místnosti. Pozovací místnosti nebylo moc dobré světlo. Okej. Najíme? Thank you. Yeah, perfect. Thank you. Takže se najíme a jdem domů. A budem zase jíst. A potom na půl sedmé je vlastně meeting. Takže pak vyrazíme na meeting.